Zprávy televize RTM právě začínají. Vítejte u nich. V Liberci na náměstí doktora Edvarda Meneše proběhl pietní akt k uctění památky srpnových událostí roku 1968. 21. srpen roku 1968 je datum, na které se u nás nezapomíná. Liberec je místem, kudy projížděly ruské tanky mířící z Polska do Prahy. Na náměstí před libereckou radnicí se sešlo několik desítek lidí, aby si tento okamžik připomněli. Kromě zástupců města zde hovořil i pamětník Petr Šít, který, ačkoliv byl sám tehdy těžce zraněný, uvolnil místo v sanitce mladému muži, který nemohl dýchat. Po převozu do nemocnice tento muž ale zemřel. I přesto panu Šídovi přišla dnes poděkovat žena tohoto zesnulého mladíka. Chtěl jsem ho odvést přede mnou. Znovu začala střelba a já jsem chytil další rány do nohou. Za mladou generaci promluvil Lukáš Hájek, student gymnázia Efik Šaldy, který už několik let pracuje na projektu Neviditelné oběti komunismu. Není třeba zapírat, že spoustu lidí možná ani neví, co dnes tady si připomínáme. Spoustu lidí neví, jak moc je to aktuální dneska. Já naštěstí se ocitám spíš v té skupině, která se těm věcem věnuje. Myslím si, že jsou velice důležité. Mezi těmi ostatními se snažím to povědomí rozšiřovat, ale je to velice komplikované, protože bohužel dnešní doba je hodně složitá a lidé se zajímají o jiné věci, o kterých si myslí, že jsou podstatnější, přestože by měly být spíše tady na náměstí a měly by vzpomínat právě na tento den. Jsem ráda, že tady sešlo tolik lidí právě v této době. A jak říká Lukáš Hájek, a já mu děkuji za ten úžasný proslov, za ten pohled mladé generace. Jak jsem říkala, často nám tento pohled chybí a na mladou generaci nadáváme. Já si myslím, že se mohli všichni přesvědčit, jak oni vnímají svobodu a demokracii, že to jsou pro ně hodnoty, jak jsem řekla, samozřejmé, ale hodnoty, kterých si váží. My si jich vážíme o něco více, protože pro nás tak samozřejmé nejsou. My jsme za ně museli bojovat právě i v roce 68. Rok 68 lidem na náměstí připomněla kromě květin a svíček i vojenská technika. Je tady technika, která opravdu tady v Liberci v 68 byla. Není to sice to autentický auto, protože nikdo osud těch aut samozřejmě neví, ale jsou to ty samé vozy. A když se vlastně podíváme na tady to auto, při kterým stojíme, tak je to vlastně auto, které je v tom autentickém stavu, tak jak přijelo, protože v tom 68. Rusové, když jsem posílali techniku, tak věřili tomu, že lidi rozbijou kamenama, zapálejí molotovýma koktejlama a převrátějí a zničej, tak posílali do toho prvního předvoje opravdu ty vojetý vozy. My jsme chtěli připomenout toto výročí taky jinak, než pouze tím, že vlastně budeme připomínat pouze pietní akt, aby to bylo zajímavé pro mladší generaci také a i pro pamětníky. Dále pietní akt doprovodil 40-minutový koncert písní Karla Kryla v podání hudebníka Petra Chalupy. Program byl naplánován i na večerní hodiny. Po setmění byla na náměstí doktora Edvarda Beneše přichystána projekce filmu Ucho. Tereza Valchová, televize RTM. Lidem bez domova a osobám ohroženým ztrátou bydlení se v Jablonci nad Nisou věnuje místní pobočka Naděje. Pro svůj azylový dům by mohla v dohledné době od města získat mnohem důstojnější prostory. Před časem jablonecká radnice avizovala záměr přestěhovat azylový dům Naděje z Podhorské ulice do zrekonstruovaného objektu za Plynárnou 13. V současných dnech nabral celý projekt již zcela konkrétní rozměry. Ten záměr dopadl v podstatě dobře, protože my jsme předložili ROPu 2 Severovýchod poměrně dobře připravený projekt a dostali jsme na něj 11 milionů. Takže teď se soutěží a připravuje se projektová dokumentace tak, aby se mohlo přes zimu začít stavět. Ten objekt za Plynárnou 13 by měl být zrekonstruován do června, nejpozději do září příštího roku a pak by se tam měla nastěhovat Sdružení Naděje, a tak my si o to slibujeme. Za prvé, že Naděje bude v daleko lepších prostorech. Ti bezdomovci, kteří jsou umístěni v azylovém domě, tak jsou lidé převážně důchodového věku, kteří se těžko budou odtamtud dostávat, takže je potřeba, aby nežili v tak nedůstojných podmínkách. Navíc v tomto objektu město připravuje byty takzvaného krizového bydlení, to je pro ty, kteří dostanou-li se na ulici, mají-li děti, tak je musíme nějakým způsobem řešit.
a já jsem ráda, že se ta dotace povedla. Myslím si, že občané i na Podhorské ulici budou rádi, že se azylový dům odtamtud vystěhuje a bude teda v tom objektu za plenárnou 13. Městský objekt v Podhorské ulici, v současné době Naději jako azylový dům využívaný, je ve velmi špatném havarijním stavu. Kdysi tam byl byťák, pokud si to dobře pamatuju, a ta Naděje je tam, tuším, že od roku 1996. A je to teda objekt městský, ale myslím si, že my jsme zatím se nezabývali myšlenkou, co s objektem na Podhorské ulici, a řešíme spíš projektovou přípravu a realizaci stavby azylového domu. Při té projektové přípravě, když se připravil ten projekt azylového domu, tak se zjistilo, že v tom objektu je dřevomorka a podařilo se nám přesvědčit poskytovatele dotace, že ho můžeme tu dřevomorku likvidovat, i když nebyla, její likvidace nebyla původní součástí projektu, což já jsem považovala za velký úspěch, protože tím pádem tedy náklady města na rekonstrukci toho objektu rozhodně nebudou zahrnovat dřevomorku. Ty termíny vycházejí z toho, ze smlouvy s poskytovatelem, to znamená, že my máme přesně určené termíny, harmonogram, kdy musí být odevzdaná projektová příprava, kdy se bude soutěžit ono to, vzhledem tomu, že to je evropský projekt, tak to je docela sešněrované a docela se ty termíny musí dodržovat, ale zajímavější bude to, že ta realizace je, že to bude probíhat v zimě, to je typicky zimní projekt, myslím si, že se i přihlásí nějací dodavatelé. Na základě smlouvy s poskytovatelem dotace by měl být termín dokončení v červnu 2015. Do konce září má potom město povinnost projekt vyúčtovat a uzavřít. Jan Štol, televize RTM. Podle průzkumu Master Index, který si každoročně nechává zpracovat největší světový vydavatel platebních karet, by 52% Čechů rádo hradilo jízdné ve veřejné dopravě bezkontaktní platební kartou. Toto přání vyslyšel liberecký dopravní podnik. Dopravní podnik měst Liberce a Jablonce nad Nisou představil na terminálu městské hromadné dopravy v Liberecké Fignerově ulici zcela nový automat na jízdenky. Využívá nejmodernější technologie a je první svého druhu v České republice mimo hlavní město. Jsme po Praze druhým městem České republice, které má v provozu automat na jízdenky, kde se dá hradit jízdné buď mincemi nebo prostřednictvím bezkontaktní platební karty. Je to vlastně i první automat tady v Liberci na městské hromadné dopravě, který disponuje vlastně i vícejazyčnou verzí, takže kromě českého jazyka je zde varianta anglického jazyka, německého jazyka nebo polštiny. Je to příspěvek pro pohodu obyvatel a návštěvníků města, protože asi každý to zná, když se chcete jet autobusem a nemáte kde koupit lístek nebo je pozdě, nemáte dostatek drobných a na řidiče autobusu těžko můžete vyběhnout s 1000 korunou, tak vlastně toto je elegantní, jednoduchý a pohodlný způsob, jak si koupit jízdenku a nezdrží vás to víc než pár sekund. Zmáčkneme tlačítko start. A vybereme si pak ten jízdní doklad, takže já třeba vybírám základní jízdenku 40-minutovou pro Liberec za 20 korun. Pokud chceme jednu jízdenku, zmáčkneme jedenkrát, pokud chceme těch jízdenek více, tak znovu to tlačítko vlastně zmáčkneme tak, aby se nám tam navýšil ten počet toho jízdného. Můžeme pak i kombinovat třeba s další jízdenkou, takže si třeba zvolíme i zlevněné jízdné třeba pro děti. Celkově se nám tady pak na displeji ukáže, jaká bude celková ta platba. Zmáčkneme tlačítko zaplatit. A pak tady máme na výběr buď vhozením mincí od koruny až po 50 korunu, a nebo použitím vlastně platební bezkontaktní karty. Ta karta se pak přikládá tady do toho prostoru. Pořízení automatu vyšlo na 250 000 korun. Dopravní podnik zaplatil necelých 100 tisíc. Zbytek dofinancovala banka, na kterou je automat napojen, a společnost poskytující platební karty. Zároveň jde o automat, který je vybaven bezpečnostními prvky proti vandalům. Jejichž řádění bylo v minulosti na terminálu na denním pořádku. Přístroj tak dokáže sám identifikovat poruchu a přivolat obsluhu. Instalaci tohoto automatu předcházelo umístění dalšího přístroje s možností bezkontaktních plateb vedle stojícího automatu na kávu. A podle Jiřího Šolce se využití této technologie placení bude i nadále rozšiřovat. Penetrace veřejnosti bezkontaktními kartami je obrovská a raketově roste a uvažujeme o tom i třeba v návrhu nového parkovacího systému, který bychom rádi prosadili v příštím období. V letech 1931 až 1933 byla vystavěna funkcionalistická budova současné Jablonecké radnice. Aktuálně se v souvislosti s ní vedení města snaží o nenásilný návrat k původní podobě podle architekta Karla Wintra, ovšem s využitím moderních prvků poplatných dnešní době. Sotva byl předán do užívání prostor nového vstupního parteru Jablonecké hlavní radniční budovy, započaly stavební práce na jeho protější straně.
Zcela novou podobu i využití by mělo mít bývalé vnitřní informační centrum magistrátu. My jsme vlastně projednávali s památkáři řešení toho prostoru, kde bylo to původní vnitřní informační centrum. Teď vlastně se tam dobudovává ten samý zrcadlově otočený vstup do tohoto prostoru a začínáme připravovat a projednáváme rozšíření vlastně toho kavárenského prostoru, který už tam dneska funguje. To řešení není úplně jednoduché, protože se musí splnit hygienické normy, musí se vlastně i zprovoznit ta část toho vstupu do radnice, takže to bude pro návštěvníka velmi příjemné, protože bude moct do toho provozu vstupovat jak z té strany od schodiště, tak zevnitř radnice, ale samozřejmě provozně pro toho budoucího nájemce to není jednoduché v tom, že vlastně musí ten personál obsloužit další vstup a další prostor. Ta budova vlastně je to skelet, tak jsou tam jisté omezení výškové, to se týká sociálního zázemí, takže i to je nutné řešit a v těch stavebních úpravách tohle všechno je zakomponováno. Město řeší ty prvky, které jsou pevně spojené se stavbou, tedy s budovou, a ten budoucí nájemce bude řešit interiér. Část spojená s nově otevřeným parterem byla zahrnuta právě do této investiční akce. Takže to je ten vstup a řešení toho sousedství s městským úřadem a ty další práce budou navazovat, protože se musí projednat i vlastně s památkáři detaily, které jsou v řešení s propojením s té stávající a budoucí kavárny. Předpoklad dokončení hrubých stavebních prací počítá s koncem listopadu letošního roku. Uvidíme, jak rychle bude vlastně uzavřena smlouva s tím nájemcem novým a jakým způsobem on přistoupí k tomu řešení toho interiéru, ale tak, jak jsme se bavili s tím stávajícím, tak pro něj je důležitá každá hodina, protože samozřejmě pokud by měl zavřít provoz, tak je to velmi nepříjemné. To, co se týká města, tak to je financováno ze strany města, plně z rozpočtu města, a to, co se týká interiéru, tak to bude financované od nájemce a to se vlastně promítne do budoucí nájemní smlouvy, jakým způsobem, jestli to bude nájemce odbydlovat, anebo jestli to bude jiná forma dohody s městem. Prostor stavby by měl být podle ujištění náměstka jablonského primátora uzavřen tak, aby návštěvníci magistrátu byli co nejméně zatíženi a k samotnému propojení obou částí kavárny má dojít až zcela na závěr. Připravena je již i další etapa pro letní sezónu příštího roku, která počítá s repasí výkladců a instalací původních markýz. Jan Štol, televize RTM. Do Liberce se sjelo celkem 14 dobrovolníků z 11 zemí. 14 dní budou společně pracovat na obnově původních lesů a mokřadů. Již po 11. se v okolí Liberce koná Work Camp New Forest 2014. Dobrovolníci z celého světa už mají za sebou práci v novém pralese na Ještěckém hřebeni. Momentálně pracují v lesní školce v Harcově. Svoji dobrovolnickou činnost zakončí v obnovených mokřadech v Jablonné v Podještědí. Přišlo 14 dobrovolníků z celého světa, například z Číny, z Japonska nebo z Kolumbie. A jejich úkolem bude pomáhat 14 dní vlastně zadarmo jenom za stravu a ubytování. A tady v novém pralese nyní ožínají buřeň, co znamená, že pomáhají srpem kosit plevelnaté rostliny v okolí vysázených stromů, aby mohly dobře růst. Nový prales je projekt, jehož smyslem je dostat do lesa, který byl silně ovlivněn činností člověka, druhy, které se tady díky tomu způsobu hospodaření nevyskytují. Do smrkové monokultury se pracovníci snaží zasadit původní druhy stromů, jako jsou jedle, buky a jilmy. V lese se začínají postupně objevovat kromě trávy i rostliny, které sem nikdo nevysázel, jako fialky nebo maliníky. Velkou zásluhu na tom mají i dobrovolníci. Pokud ty sazenice jsou hodně malé, tak ta tráva je přeroste a v uvozovkách zadusí. Ty větší sazenice už jsou schopny růst i v té trávě, ale ubírá jim živiny, vodu, světlo. Dobrovolníky ve věku 18 až 25 let ale čekají kromě práce i společné aktivity a seznámení se s místní kulturou. Jsme byli na Ještědu na koloběžkách, sjížděli jsme z Ještědu. Na dnešek máme připravenou čajovnu pro ně. V neděli máme s farníky v Ratislavicích domluvenou mezinárodní snídani. Dobrovolníci připraví pro farníky něco k jídlu
a taky máme domluveno, že bychom měli připravit nějaký program pro děti z domova někde u Jablonného v Podještědí. Jsme moc spokojeni s tímto projektem, spolupráce je výborná, takže určitě uděláme maximum pro to, aby příští rok byl 12. ročník. V říjnu roku 2007 bylo dvěma vynikajícími českými kytaristy založeno duo Sempre Nuevo. O letošní předposlední srpnové středě zavítalo do našeho regionu. Jablonec nad Nisou v průběhu celého letošního roku žije českou hudbou. Městský projekt Město plné tónů vydal další lahůdku z cyklu komorních koncertů před radnicí. Tentokrát za příjemného počasí na Mírovém náměstí zahrálo kytarové duo. Duo Sempre Nuevo přijelo tentokrát v podání Matěje Fremla a Patrika Vacíka, kteří bezprostředně tak vytvoří zajímavý projekt v rámci kytarového dua, a to repertoárem, který je stavěn na italské, španělské a české produkci. Vzhledem k tomu, že se jedná o rok české hudby, Město plné tónů, je to vlastně jedna z těch zajímavých řad, kterou pravidelně každou středu pořádá Městské divadlo v Jablonci nad Nisou za finanční podpory města Jablonce nad Nisou. Dneska uslyšíte výběr skladeb, které průběžně hrajeme vlastně už, nevím, tak 2-3 roky zhruba. Budou tam jak české skladby, originál pro kytarové duo, tak i několik našich transkripcí, a je to vesměs teda muzika z 20. století. A v rámci koncertu zazněly i skladby speciálně věnované právě roku české hudby. My budeme hrát vlastně dvě věci. Jedna je Svita karusel od Milana Tesaře, ta bude na závěr. A pak ještě uděláme takový výběr, že zahráme tři kusy z Rozária od Jana Nováka. Já osobně bych samozřejmě krom dnešního koncertu vás také chtěl pozvat na sobotu, který bude tentokrát věnovaný úplně jinému hudebnímu žánru, a to kapele Sto zvířat společně s bluesgrass skupinou Jablonecké nudličky, a to v 19 hodin na Mírovém náměstí. A jen o den později se pak v neděli 24. srpna jablonecký projekt Město plné tónů přestěhuje do Tyršových sadů, kde je od 15 hodin připraven další promenádní koncert. Tentokrát se publiku představí a je to Glass Dixieland ze sklářského Nového Boru. Jan Štol, televize RTM. A to je pro dnešek vše, milí diváci. Užijte si zbytek dne a příště opět na viděnou.